skvělá týmová práca v obraně. Dante Svolten si bohužel neporadil jeden na jednoho a Antonio Vrankovič ostrčil vracejícího se Jakuba Nečase. Byl tam pohyb rukami. Antonio Vrankovič je prvním hráčem dnes, který má tři osobní chyby a právě jeho tak. Teď byl Petr Šafarčík včas tam, kde měl být, ale pozor, rozhodčí pískají faul právě Petrovi Šafarčíkovi. Peca tam stál. Jednoznačně stál obi dvomi nohami. Z mojho pohledu velmi špatné rozhodnutí. Ještě rozhodčí balón ukázal 54, jestli se nepletu, tak hráče s tímto číslem nemáme. No, pro Petra Šafarčíka navíc komplikace, je to pro něj třetí osobní chyba, teď rozhodčí balón si ještě volá jednoho ze svých kolegů k nějaké konzultaci. Tak ještě jeden kolega. Už a nepůjdeš také? Zavedenie videa do zápasov, tieto konzultácie rozhodcov, príde mi, že v tomto momente nechcem to akoby kritizovať, sledujem to aj vo fotbale. Stále sa na niečo vyhovárame, vyhovárame sa na video, pozrieme sa. Majú predsa zodpovednosť, berú za to peniaze, je to ich job, v tomto momente oni musia mať zodpovednosť za rozhodnutia. Začalo sa tá hra kúskovať, ja osobne ako divák nechodím už toľko na basketbal z tohto jedného prostého dôvodu. Kúskuje sa hra, není to, nemá to spát, nechápem, čo teraz diskutujú. Musíme zaviesť mažoretky počas takýchto rozhovorov. No, Luboš Pružík je v klidu, takže na rozdíl od Jana Repeši. Ale ztráta času, když chvilku počkáme, už zhruba 4 minuty. A teď přijde na řadu ještě video. Musím se podívat už, ale do kolika máme pronájmu halu. Technická chyba, nebo timeout?